Čau vez lidi, právě že jsem nás přihlásila do vařící soutěže. To si děláš prdel. Drž hubu, já myslím, že to je dobrý, já vždycky chtěl vařit na soutěži a podpálit to tam. Drž hubu, mrkvičko, nebo tě mrdnu do vývaru. Ako myslíte? Ja myslím, že to je hovadina. Řekl bych, že to je dobrý, ale nechci do vývaru, takže ten nápad je po píču. Souhlasím s těmi debily. To máte blbý, protože tam už máme být za 15 minut. Vol ja nojmím ani udelat caj na to zvarit peti vezdikovu sraku. Takže čahoj, já jsem kuchtík Peťan Borůvka a vítejte na mé soutěži, kde doufám, že moji součastníci umí aspoň zapnout troubu. Čau, já jsem Josef a jsem rybář a neumím rozeznat kapra od boty. Kau ja jsem Marketa a nojmím varit. Čau, já jsem pan Mrkvička a málem jsem podpálil barák, když jsem si lil vodu do skleničky. Čahoj, já že jsem Patricie a právě že jsem si vzpomněla, že neumím vařit, takže že jsem hluboko v prdeli. Tak něco uvařte a nepodpalte to tady, dík. Nivajt jak se otyvajra traba? Ej lidi, co to je olej? Chci umřít. Co jste to vůbec uvařili? Hele, my nevíme, takže to už sežer, nebo tě přejedu traktorem. Ja nám zavolám taxika. Patricie, nenávidím tě a doufám, že to víš.